Tak ahoj, já jsem Matouš a na začátek pro vás mám pár otázek, protože bych dneska rád mluvil o reklamě a úplně vás neznám, nejsem z Plzně, tak bych se vás chtěl zeptat, kdo z vás ten nějakým způsobem reklamu má rád, ať už se prostě občas podívá na Mediář nebo na Adweek, na něco, občas něco lajkne? OK, dobře. Komu z vás reklama strašně smrdí a vůbec ji nemůže ani cítit? Jeden? A je tady někdo, kdo v reklamě nějakým způsobem pracuje, ať už v printu nebo v onlineu? Dobrá. OK. Snad mi to nebudete mít za zlý, když začnu úplně na začátku. A nejdřív bych se rád zeptal, tohle to úplně nefunguje teda, počkejte. Jo, to budeme dělat se šipkama. Co to ta reklama vlastně je? Můžem si říct, že je to nějakým způsobem jenom nějaký slovo. Etymologicky řečeno, reklama vychází ze slova reklamare, neboli volat, křičet, většinou křičet proti něčemu. Něco hájit proti nějakému jinému názoru. To jsem já. Děkuju. Já se omlouvám, počkejte chviličku. Super, jsme zpátky. Dobrý. Samozřejmě reklama není jenom nějaký slovo ve slovníku, ale je to nějaká taktika a praktika. Většinou se o ní, o reklamě jako takový, ať už je to víc online, víc offline, mluví jako o nějaké přesvědčovací komunikaci. A tahle ta definice, která je konkrétně z Britanniky, je docela zajímavá tím, že toho člověka přesvědčujete po směru k tomu, o čem mluvíte. To neznamená, že to musí jednoznačně koupit. Prostě ho jenom o kousek popostrčíte. Že reklama nejenom přesvědčuje, ale taky informuje. Co já mám společného s reklamou a proč bych vám vlastně o tom chtěl dneska něco říct? Já pracuji jako copywriter. Víte někdo, co to znamená? Okay. Dobrý. V Čechách to slovo, s tím mají lidi trošku problémy, občas si myslí, že to je někdo, kdo obsluhuje kopírku, nebo si to pletou kvůli té výslovnosti se slovem copyright, jako autorský právo. Nicméně copywriter je reklamní textař a já jsem chviličku přemýšlel o tom, co vlastně takový copywriter dělá, co já vlastně ve svojí práci jakoby dělám. Jasně, že píšu, to je jedna věc, ale jaký to má dopad? A protože píšu česky a anglicky, tak snad mě omluvíte, že ta následující definice je v angličtině. Já si myslím, že copywriter je někdo, kdo se vás snaží na něco upozornit, snaží se vás přimět k tomu, abyste dávali pozor na to, o čem já mluvím. Samozřejmě copywriter je na úplném konci, nebo vlastně začátku toho přesvědčovacího procesu a nemluví přímo on, i když ty slova píše, tak je někdo nějakým způsobem tlumočí. No a když chvilku pracujete v reklamě, já konkrétně dělám v reklamě asi 3 roky, byl jsem v nějakých agenturách, teď pracuji už půl roku na volné noze a občas vás to začne trošku frustrovat. Začnete se ptát, jestli to jako má nějakým způsobem smysl. A jeden pán, který ho možná znáte, to popsal takhle. Mimochodem Oliviero Toscani byl výborný, nebo ještě je výborný fotograf pro italskou fashion značku Benetton. A takhle nazval svoji knížku. No, když jezdíte po dálnici a vidíte billboardy, na internetu na vás blikají nějaký banery a každou chvilku je to něco jiného, dost často byste s ním souhlasili, protože ta reklama opravdu nám ukazuje věci v lepším světle. Já bych se dneska chtěl zabývat tím, proč ta reklama přesvědčuje. Rád bych vám předal, že tahle otázka má vlastně 2 významy. Nejde jenom o to, proč na nás jako ta reklama působí, jaký má způsoby, to je ten druhý bod, jak to, že se jí to daří. Ale jde taky o to, proč to dělá, jaký má vlastně cíl. Takže tím začneme.
samozřejmě reklama je komerční komunikace. Asi všechny z vás by napadlo, že jde o peníze. Tohle to je nějakým způsobem pravda, ale je to dost krátkozraký. Je to vlastně velmi banální popis celé té reklamní problematiky. Když si vzpomenete na ten etymologický základ toho slova, tak jsem mluvil o slovech. Já si myslím, že o slova tady jde v první řadě, protože slova používáme k tomu, aby jsme nějakým způsobem si předávali významy, ať už je to textově nebo vizuálně, protože i když máte nějaký obrázek a jdete, řekněme, do galerie a teď na něj chcete vyjádřit nějaký názor, tak ho dokážete popsat. Dokážete popsat svůj pocit, no pokud je to teda konkrétní umění a abstraktní, tak spíš než byste na sebe tak jako kejvili s někým, vyjádřili to prostě nějakým výrazem v tváři, tak to popíšete. A kde hledat slova, která vlastně přesvědčují, jo? Kde se dá najít nějaký způsob toho, jak ty slova přenášejí tady ty významy, o kterých jsem teď mluvil. Tyhle věci, které budou následovat, nejsou nic novýho, já jsem je nevymyslel a jsou tady víc než 2000 let. A tady se dostáváme k tomu, že bych reklamu dal rád do spojitosti s rétorikou. Tady ta definice je dost stará, pochází z Aristotelovy rétoriky a už Aristoteles si uvědomil, že v reklamě jde o to, v rétorice jde o to najít, co je v řeči přesvědčivé. Prostě hledat ty způsoby, ty slova, které nejvýstižněji a nejzajímavějíc přenášejí ten význam. Abych vám ukázal nějakou jako základní analogii mezi tím, co má vlastně společného reklamní svět a svět antické retoriky, které jsou opravdu vzdálený, zvlášť když dneska spousta lidí mluví jenom o vlastně výstupech té reklamy, ať už je to prostě nějaký PPCčko nebo prostě print, může to být nějaký stand, prakticky cokoliv. Málo z lidí se věnuje tomu, odkud to vlastně všechno pochází. Tady ten člověk byl v antické retorice tím, kdo připravoval nějaký projev. Dneska byste si to mohli možná představit jako takového kouče a copywritera najednou. Vlastně šlo o to, že ten člověk ten projev napsal a potom s tím klientem, pro kterýho to za poplatek dělal, to i nějakým způsobem nacvičil ten přenes. A ještě než, takže by se dalo říct, že vlastně povolání copywritera není vůbec nic novýho, vlastně už to tady fungovalo v klasické retorice. Dřív než Aristoteles přišel na tu svoji definici toho, že retorika je o tom, že hledáme něco přesvědčivého v řeči, tak na to nepřišel úplně jen tak jako z ničeho. Předcházely tomu dva velký směry v antické filozofii a rád bych tady poukázal na to, že rétorika je jakýmsi vedlejším produktem té filozofie, nebo lépe řečeno nástrojem, jak se vlastně dobrat nějaký myšlenky. A tady vlastně ty další dva směry, které bych vám rád ukázal, jeden popsali sofisti a druhý popsal Platon. Sofisté byli, někteří z nich byli taky logografy, byli lidi, kteří učili moudrost, není úplně to přesné slovo, spíš prostě jak přesvědčivě mluvit za nějaký poplatek. Takže tím začnem. To je ten první přístup. Sofistům šlo prakticky o to, toho člověka naprosto v té diskuzi naprosto zničit, získat na něm nějakou moc. Aristoteles o tom mluví jako o eristice, to znamená, že ta diskuze byla nějakým způsobem opravdu jako boj. Jo, že se snažíte získat převahu nad tím druhým. To znamená, že tam tlačí celou dobu to, jenom to přesvědčování. To je vlastně jejich ultimátní cíl. Sofisté si se samozřejmě nezabývali jenom přesvědčováním jako takovým,
Ale jedna z největších otázek té antické filozofie byla o tom, co to vlastně je poznání, jak dokážeme interpretovat skutečnost, jak ji dokážeme zaznamenávat, přenášet a tak dále. A na tohle bylo spousta názorů. Sofisté vlastně nepřišli úplně s tím prvním, ale máme z té doby a z té oblasti toho antického Řecka první záznamy o tom. A uvědomili si, že tu skutečnost vnímáme nějakým způsobem pomocí smyslu. A jelikož každý máme svoje oči, svoje nohy a tak dále, tak tu realitu vnímáme každý trošku jinak, že jo? No. Ale přesto se všichni dokážeme spolu domluvit. Přesto existuje něco, co je nám všem společný, na čem se dokážeme domluvit, že, já nevím, tahle židle je červená. Nebo že něco je dobrý a něco je špatný. Že něco se dělá, něco se nedělá. Něco se nosí, něco se nenosí. A z toho velmi jako, obecně řečeno vzniká takové přesvědčení, že pravda vzniká kolektivně. Jo, že to není jako individuální záležitost, protože každý má tu svoji pravdu a nějakým způsobem se moc bijou. A ta optimální pravda je jenom to, na čem se všichni shodneme. A tohleto je přesně, co dneska dělají média nějakým způsobem. Vlastně jde o to, že vy tady prosadíte nějakým způsobem nějaký trend. Už módní, nebo marketingový. Já bych rád použil příklad takové poučky, jak se vlastně píšou titulky. Existuje spoustu školení o tom, jak napsat dobrý titulek, spoustu prezentací na Slideshare a tak dále. A tahle ta poučka už tady byla hodně dlouho. Znamená vlastně, že když začnete titulek jak, tak to bude vždycky fungovat. Jak napsat titulek. Ale tady tu věc si do pusy asi tak 2 roky zpátky vzal Brian Clark, což je zakladatel amerického copyblogeru, dneska obrovský mediální impérium, a začal hodně blogovat, velmi to zprocesoval, blogují za něj lidi po celém světě a nějakým způsobem se desítky pouček a desítky seznamů dostali do veřejného povědomí. A když já dneska někam jdu a ptám se těch lidí, jak se píše titulek, tak oni mi odpoví tady tou poučku, protože už ji taky moc dobře znají. Ale je to jenom nějakým způsobem nějaký názor, který prostě tady vzniknul, úplně nevíme kde, a jenom někdo, a to je opravdu moje hypotéza, že ho spopularizoval zrovna copyblogger, mimochodem je to zajímavý médium, můžete se na něj podívat, tak nějakým způsobem vytvoří to veřejné umění. A to, co si ty sofisti uvědomili, bylo, že tohle veřejné mínění se dá nějakým způsobem ovlivňovat. Stejně jako ho ovlivnil ten Brian Clark. Stejně jako ho ovlivňuji dneska možná trošku já, když tady na vás mluvím, je tady vás hodně, já jsem jeden. Nějakým způsobem se vám snažím předložit nějaký vlastní názor. A když se mi to povede dostatečně dobře a použiju k tomu dostatek přesvědčivých technik i argumentů a tak dále, tak pohnu trošku s tím míněním každého z vás. To slovo doxai je plurál a znamená tedy veřejné mínění, to kolektivní, to, s čím se musí hnout, aby se pohlo to doxa, to mínění každého z nás. Takže pokud chcete lidi přesvědčit velmi rychle, není nic jednoduššího, než když jim dáte přesně to, co sami čekají. Já mám takovou hypotézu o tom, že proto spousta humanitních disciplín nachází využití v reklamě, řekněme behaviorální ekonomie, behaviorální psychologie, psychologie vnímání, psychologie emocí. Ale nachází to využití opravdu komerčně. To znamená, že v té komerci těmhle vědám nejde o to, jaký člověk je, jako ve standardní psychologii emocí, ale o to, co člověk chce. Na co čeká. A je velmi jednoduché potom lidem, kteří něco ve světě očekávají, jim to prostě dát. Oni to budou kupovat. Stejně jako před pár lety, když vzniknul iPhone C, ale taky vznikly
nový Nike, který byl nějakým způsobem barevný, se objevil nějaký trend ve společnosti, že teď děláme věci barevně. Pak se to zase trochu utlumí. A tady ty trendy tou společnosti nějakým způsobem chýbou. Ale nedějou se náhodou. To jsou promyšlené strategie, které se jako do našeho povědomí nějakým způsobem dostávají. Většinou je nevymyslí jeden člověk. Většinou to někdo vymyslí a pak se to trošku tvoří. Takže chcete lidi přesvědčit rychle? Hrajte to na jejich očekávání. To, co bych vám tady rád ukázal na následujícím videu, je, že to očekávání se dá i tvořit. Stejně jako se dá vytvářet veřejné mínění, tak se dá vytvářet očekávání ve formě několika stupňových kampaní. Když nahodíte nějaký trend vaší značky velmi dobře, tak lidi budou čekat, že chvilku pojedete v těch kolejích, že na to příští rok odpovíte. When I wake up, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. And when I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. Rostomilý, že já to taky mluvím. No, co je ale důležitější, než že to je nějakým způsobem hrozně úžasný, protože všichni máme rádi štěňata, je, že tohle to byla velmi úspěšná letošní superbowlová kampaň. Samozřejmě to jsou ty největší budžety, ty největší reklamy na světě a tak dále. Jedny z těch největších značek. Ale loni, nevím, jestli tu reklamu znáte, loni už podobná reklama byla. Jo, kde nějakým způsobem se ten příběh toho štěněte začal. Tady, což je docela specifický, jenom takový krátký exkurs do mediální analýzy, že vlastně tam jsou dva klimaxy za těch 30 vteřin. To znamená, že to štěně se nejenom ztratilo, ale že tam byl z nějakého důvodu vlog. Jo? Což je dost zvláštní, ale nějakým způsobem to pomáhá gradovat to napětí a chceme sledovat, co se s tím štěnětem stane. Už je to třetí spod v řadě. Jenom taky taková poznámka, je zajímavý, jak vlastně se tím posouvá naše očekávání o pivu jako takovým. Že? Prostě u nás chlapský nápoj, u nás Budweiser vlastně stejnomenej, i když úplně jiný, má velmi depresivní spoty, říkáme ne, Jan Tříska se tam prostě brouzdá kaluží. A jenom bych vás rád upozornil na to, jak snadný je vytvořit nějakým způsobem očekávání, že tohle je pivo. Jo? Že tohle je příběh prostě piva. Best Buds, mimochodem to je nějaký textař, který velmi šikovně všimnul té spojitosti, že bud jako buddy je kámoš a můžeme to odvyprávět na nějakým příběhu přátelství. Tohle je hezký, ale ty naše očekávání jsou nějakým způsobem docela nebezpečný. A vůbec to, čím se dneska bavíme, a to prosím vás neberte, že to nějakým způsobem kritizuju, mě to taky baví, je dost bizární. Já vám pustím ještě jednu reklamu teď a neberte ji jako ukázku té reklamy. Berte ji skoro jako dokument o tom, jak šílený ty očekávání vlastně dneska můžou být. Battle apes, party sharks, friendship, Keyshawn Johnson as a skateboarding cat, girls in bikinis fighting giant robots through the power of dance. See the mega huge football game ad that Newcastle Brown Ale would have made if we had a mega huge marketing budget.
It would have sold so much beer. Thousands of beers. Watch it at ifwemadeit.com. Tohle je pivo. Dobrá. Tím jsme nějakým způsobem shrnuli ten pragmatický přístup k tomu přesvědčování. Vlastně, že nějakým způsobem nám jde o ten vlastní zisk. Jedna z věcí, kterou jsem možná zapomněl zmínit, bylo, že ty sofisti za tu svoji práci dostávali zaplaceno, tudíž jejich motivace opravdu byly peníze. Nebo taky nějakým způsobem nějaká reputace. Stejně jako je to v reklamě. Nějakým způsobem si reklamní agentury snaží vybudovat svoji reputaci podle toho, kolik lidí přesvědčili, jaký mají čísla. První, kdo vlastně sice neviděl reklamu na Newcastle, ale uvědomil si nebezpečí toho veřejného mínění, byl Patton, který říkal, že poznání světa není tak jednoduchý, že nejde interpretovat jenom pomocí smyslu. Vlastně oproti tomu sofistickému doxa, jestli si pamatujete to veřejné mínění, on staví rozum, rozumové poznání své epistémy. Já tady nebudu žádným způsobem už zabíhat do té filozofie, ale Platon vlastně říkal, že, a zase velmi, velmi to generalizuju, nebo zjednodušu spíš, Platon vlastně říkal, že pravda je nějakým způsobem slovy zachytitelná. Vím, že to chvilku trvá. Nevím, jestli někdo z vás měl někdy v ruce Platonovy dialogy, ale vlastně ta antická retorika je nějakým způsobem argumentace dvou a více lidí a posouvají se příklad přes příklad. Někdy je to trošku ironický, někdy trošku absurdní, ale snaží se dobrat prostě nějakým způsobem podstaty jedné věci. Většinou jedna bohatě stačí na 30 stránek. Tady bych vás rád upozornil na jednu věc. Není pravda, že by jeden z těch dvou přístupů byl správný. Oba se využívají, oba můžeme ve světě reklamy najít. Ten první si můžete v vozovkách představit jako s obalem. To je ta hra na lidská očekávání. To, že prostě, když to má být červený, jak to uděláme červený, protože to lidi chtějí. To druhý je bez obalu. To je ta platonská pravda. To je ta podstata té věci. Já vám ještě vysvětlím, jak to vlastně může v reklamě fungovat. Samozřejmě to může být taky hezký, může to být lehce emocionální, ale staví to na podstatě té věci. Jde vlastně o to, že jsou na trhu prakticky dva druhy zboží. Zase velké zjednodušení. Jedno je vysokoobrátkové, druhé nízkoobrátkové. To vysokoobrátkové zboží má tu vlastnost, že má velikou konkurenci. Máte spoustu mídla, spoustu kartáčků, spoustu piva, spoustu prášků, ať už na praní nebo do pečiva. A oproti tomu stojí to nízkoobrátkové zboží, a nebo což třeba ukázal Apple, zboží, které má nějakým způsobem velmi specifické, velmi unikátní. A u toho nízkoobrátkového zboží máme vlastně víc času na to tomu člověku vysvětlit podstatu té věci, protože ona je taky dražší. Ne tak často se spotřebovává, takže ten přesvědčovací proces může být nějakým způsobem delší. Tohleto je reklama z roku 59, kterou napsal Julian Koenig pod vlastně kreativním řízením Billa Bernbacha. Je to kampaň, která vznikla v DDB pro Volkswagen v době, kdy se Beetle začal exportovat do Ameriky s tou aurou, že to je nacistický auto. A v té době, nebo ještě jinak, čím je tahle ta reklamní kampaň, která je citovaná ve všech knížkách o reklamě, je zcela revoluční, že je velmi nadčasová a právě hraje na podstatu té věci. Lidi v DDB se vlastně zamysleli nad tím, co je, o čem ten Beetle opravdu je. On je prťavej. Jasně. Ale taky se dobře tlačí, když prostě se vám to porouchá. Celá ta kampaň se jmenovala Think Small a přitom na trhu bylo tohle očekávání. Tohle je taky reklama z roku 59 na Cadillac. The Lineal Look.
a proč. Tohle je krásná ukázka toho, když máte reklamu na prací prášek, která říká kouzelný účinek. Vy asi nevíte, co si pod tím máte představit, ale třeba si to spojíte s tím, že kouzla jsou fajn, třeba máte rádi Harryho Pottera. Tady Linear Look ukazuje nějakým způsobem to koresponduje s tou perspektivou toho vizuálu, ale proč je to dobrý? Proč bych tohle měl chtít? V čem je to dobrý? Je to aerodynamický? Je to rychlejší nějakým způsobem to auto? Má lepší lak? Mít se poškrábe? Ne. Prostě tohle je reklama na auto, který musíte chtít, protože lidi ho mají. Jo, vlastně jenom odpovídáte na tu potřebu. Je to ukázka toho, že i nízkoobrátkový zboží, jako jsou auta, se dá dělat dvěma způsoby samozřejmě. Opět ty dva přístupy k tomu přesvědčování, ten idealistický, ten platón, ten pragmatický, ten sofistický, se používají v různých situacích. Já bych rád upozornil na to, že jeden je dlouhodobější. A to je ten idealistický. Když postavíte tu svoji kampaň na podstatě té věci, tak vám vydrží neuvěřitelně dlouho. Tohle je 55 let po tom, co byl puštěný ven ten první inzerát. Můžete si všimnout toho, že ten layout je stejný. Ta typografie má, nebo ten font má jemně jiný řez, ale sami byste to nepoznali. Ta kampaň pořád nějakým způsobem vlastně běží, i když už to není na Beatle. A ten titulek je podobným způsobem, reklamist mu říká bold, vlastně je sice Volkswagen, ale stojí to nějaký peníze. Prostě je to tak, platíte za tu kvalitu, to je prostě jádro pudla. Já bych se vám rád snažil teď ukázat, jak vlastně tady ten vztah toho, kdo reklamu tvoří a to, kdo ji poslouchá, jak nějakým způsobem funguje. Vlastně to, co jsem tady celou dobu říkal, bych rád shrnul na takovým jednoduchým schématu, který jsem si pro vás připravil. Jak by se mohlo zdát v té antické retorice šlo o nějaký vztah řečníka a příjemce. Jasně, prostě dva lidi povídali si, já a Pepa prostě něco v něčem tam klábosíme. Jenomže tomu tak v reklamě není přece. Já, jak jsem na začátku říkal, já nejsem ten mluvčí té reklamy. Já jsem ten tvůrce na začátku. To znamená, že mě může někdo nahradit nějakým způsobem. Já znám spoustu daleko lepších textařů, který by moji práci odvedli daleko líp. A taky se tomu tak děje, proto samozřejmě mám všechny zakázky. Že? Na druhou stranu ten příjemce. Opravdu si myslíte, že když máte velmi úzkýho přítele, s kterým sdílíte nadšení pro běhání a oba nosíte Nike, že ten prodejce nebo ten tvůrce té reklamy řeší, komu z vás ty Nike prodá? Není tomu tak. A ještě nám do toho vstupuje jeden článek, o kterém se zmíním velmi okrajově, a to je to médium. To je ta jediná věc, která je vlastně někde uprostřed toho vztahu, která je pevná. A proto se na ní klade takový důraz, proto všichni se zabýváme nějakými médii. Buď jsme v onlineu, nebo jsme v printu, nebo se tu snažíme dělat takzvané TTL, to je through the line. Ať už je to BTL, ATL, prostě děláme všechno. Ale jde o to médium. Zabýváme se tím, jak z toho média vytřískat to co nejvíc. Ale opomíjíme ten vztah mezi tím, kdo tu reklamu tvoří, potom kdo ji říká, to značka, potom kdo ji tlumočí, to je to médium, a kdo ji poslouchá. Tady ty dvě věci jsou velmi pohyblivé. To je jen tak na okraj. A jak jsme si řekli, tak ve vztahu s tím autorem, rozumějte tomu, prosím vás, jako ten, kdo to píše, kreslí, jo, nemusí to být jenom textař, může to být art director, prostě cokoliv. Tak ve vztahu s ním máme nějakou pravdu. To je podstata té věci, kterou on by si měl jakoby nastudovat, než o ní začne vůbec něco jako říkat. A potom na straně toho příjemce máme to očekávání. To je to, co ten příjemce chce slyšet. V reklamním kontextu to je ta aura, to, co na to nabalíte pro ty lidi, jo? Aby to bylo nějakým způsobem hezký a odpovídalo to tomu jejich očekávání. Takže
vztah autor a příjemce není jako opravdu takhle lineární. Buď máte vztah autora a příjemce přes to očekávání, tedy že mu dáváte něco pomocí té aury, anebo se soustředíte na podstatu věci. Tedy buď děláte rychloobrátkový, teda vysokoobrátkový nebo nízkoobrátkový zboží. Tohle je ten vztah, jak vypadá docela. Abych vlastně podpořil tu svoji hypotézu, tak každý pravidlo má nějakou výjimku. A jak už tomu bylo u toho Cadillacu, tak tady je to přesně obráceně. Existuje i vysokoobrátkový zboží, který se dá dělat velmi pravdivě a vlastně jenom tlumočit podstatu té věci. It really is something. Yeah. Just imagine how many vegetables you could grow with it. What kind of vegetables would you grow? Peppers. Tomatoes, zucchini. What would you make with them? Soup. Nature's Care Organic Garden Soil. That's some good dirt. Lina. Je to strašně jednoduchý. Vlastně vtipně, pomocí spousty dalších přesvědčovacích technik, o kterých budu mluvit následovně, tvůrci tady té reklamy vlastně přetlumočili její jediný benefit, že se s tím dá pěstovat nějaká dobrá zelenina. Ani nezabíhali do věcí, jako že ta hlína je kyprá a takovýhle terminologie, což všechno spadá do toho rozumového poznání. Pardon, slyšíte mě? Asi, i tam zádu. Super, se mluvám. Dobrá. Pardon. Druhá část mojí otázky, jak to ta reklama dělá, jako sakra, jak se jí to daří prostě, že jí to funguje, že to na nás všechny působí, i když můžete říkat, že ta reklama je prostě jako hrozný svinstvo, stejně prostě jsou jedny boty, které jste si za život určitě koupili, jenom protože byly hezky vystavené. To je taky reklama. Budeme teď mluvit o zase věcech, které nejsou nějakým způsobem nový. Přišel s ním pán, o kterém jsem už dneska mluvil, byl to filozof Aristoteles a zase se budu snažit vyložit v tom reklamním kontextu, protože věřte tomu, že jsou pořád aktuální. Ethos, pathos, logos. Ethos je to, proč bych vás měl poslouchat. Je to nějakým způsobem vaše kredibilita, a vaše přitažlivost. Kredibilitu můžeme rozdělit na expertízu a důvěryhodnost. Expertíza znamená, že jsem nějakým způsobem fundovaný, abych o tom mluvil, že mám dostatečné vzdělání, nebo prostě, že jsem pan profesor, který prodává Calgon. Přitažlivost, nebo ještě vlastně jsem přeskočil tu důvěryhodnost, to je vlastnost toho řečníka, že nějakým způsobem nezaujatej. To pro reklamu skoro neplatí. Reklama je vždycky nějakým způsobem zaujatá. Přitažlivost si můžeme vysvětlit jako jednoduchost, libost, to, jak se nám to prostě líbí, ale taky fyzickou přitažlivost. To je ten sex, o kterém jsme tady před chvílí mluvili v minulý přednášce. Calvin Klein, jo, všechny tady ty modní reklamy, prostě Victoria's Secret, sex samozřejmě prodává. Fyzická přitažlivost je součástí té kategorie, té přesvědčovací techniky. Ještě jsem trošku přeskočil. Patos je to, jakým způsobem to na vás působí, jak si to hraje s vašimi city. Je to na straně opravdu toho příjemce, vás jako příjemce té reklamy. Patos je ta forma, využívá se zde rétorických figur, ať už v textu nebo ve vizuálu. Samozřejmě metafora může být i ve vizuálu, například když srovnáte hranolky do úsměvu a uděláte reklamu na McDonald's, tak nejenom, že to vyjadřuje nějakým způsobem radost, ale taky to vlastně ukazuje jistou hravost.
vlastnost, kterou McDonald's se snaží zdůraznit pomocí Ronalda McDonalda a tak dále, prostě těch skluzavek, že jsou hrozně hraví. A pak tady máme logos. To je ta podstata té věci. To je to klasický what's in it for me. Jo? To je o tom, že když máte reklamu na kolo, řekněme třeba, a řeknete, že to kolo má duralový rám, tak se to vysvětlí způsobem, že to kolo se vám bude dobře nosit, ale taky na něm dobře sjedete schody. Dobře se vám bude nosit do schodů a schody na něm taky sjedete, protože ten duralový rám je lehký, ale je taky bytelný. Tohleto je reklama, sociální reklama, mimochodem, prosím vás, sociální reklama neznamená reklama na sociálních sítích. Sociální reklama je reklama, která upozorňuje na nějakou společenskou záležitost, nebo spíš společenský problém. Tady na tuhle reklamu jsem vybral proto, že jsou na ní krásně vidět všechny tři přesvědčovací způsoby, ať už jim říkáte, že pocházejí od Aristotela, nebo že to jsou aktuální přesvědčovací techniky. Máte tady klasický etos. Říká to nějaký člověk, nějaký asi režisér na volné noze, který se odstěhová z Londýna. A je tady jeho testimoniál, opravdové sdělení a místo podpisu, protože Franta Novák nebo Joe Smith by nikomu nic neřekl, tak je tady popsaný, co to je vlastně za člověka, kteří lidé by se s ním mohli ztotožnit. Lidi, kteří studují, jsou mladí, prostě dělají filmy, anebo jsou starší a mají prostě problém s tím se filmem uživit. Odstěhoval se do Holandska. Patos tady vidíme jen maličko, hlavně ho vidíte tím, že je to bílý na černém, je to jasný sdělení, má to takový lehce novinový vzhled, že je to opravdu nějakým způsobem vážný sdělení. A samozřejmě teď se snažíte, hraje na to, že se s tím člověkem budete snažit zžít. Jo? A logos tady vidíme prakticky v tom takzvaném call to action, v té URL adrese London is changing. Vlastně to je to, co se děje, hezky odkomunikovaný i v jednom kontaktu. Vlastně Londýn se mění, přátelé, dělejte s tím něco, podívejte se na tady ty webové stránky, určitě toho tam najdete víc o tom problému, je to jenom takový intro, jo? Abych já mohl rychle to svoje sdělení předat, tak použiju všechny tyhle přesvědčovací techniky, aby vy jste pro mě něco udělali. Abyste se posunuli blíž k tomu, co ta reklama vlastně říká. A pokud se rozhodnete, že budete to hrát na lidská očekávání, nebo se spíš soustředit na podstatu toho vlastního sdělení, na vlastní produkt, a budete k tomu používat buď jednu nebo všechny tři přesvědčovací techniky, o kterých jsem mluvil, vždycky to budete potřebovat nějak říct, aby vám lidi rozuměli. Jak to ta reklama dělá, že na nás mluví aspoň na některé cílové skupiny, takže máme pocit, že nás chápe, že se s náma dokáže ztotožnit. Já bych to nazval, že žijeme v intertextovém světě. Intertextualita je princip, není to prosím vás postup, je to princip, že autoři navazují na další autory pomocí parafrází, citací, aluzí a nějakým způsobem na sebe, ať už v textové, tak ve vizuální komunikaci, nějakým způsobem na sebe odkazujeme. To je to, co dělají všechny marketingové výzkumy ve výsledku. To je to ten papír, který vám předají, že nějakým způsobem zjistí, jaký trendy jsou v té cílové skupině, na kterou vy se snažíte zasáhnout. Oni zjistí, co ty lidi baví. Hezkým příkladem by mohla být kampaň na Hornbach, která bohužel neprošla, která se snažila odkázat na písničku od Zdenka Svěráka, postav třeba zeď, upeč třeba chleba, říkali v jedné reklamě, no a Zdeněk se za to dal k soudu. Ale nějakým způsobem se snažili odkázat na záležitost, kterou znala konkrétní cílová skupina.
To je opravdu jenom jako drobný příklad. Ale zkoumání té intertextuality, ten termín pochází od Julie Christevy. Můžete se na tom podívat, je to docela zajímavé čtení. Samozřejmě prosakuje do všech dalších mediálních oborů, včetně žurnalistiky a tak dále. Píše se nějakým způsobem tak, aby lidi měli pocit, že něco takového znají, něco takového prožili. Ve vizuálu bylo tady nesčetně reklam, který odkazují na dílo Da Vinciho, ať už to byla Poslední večeře páně nebo Mona Lisa. Když už se do takových věcí někdy pustíte, nebo poznáte někoho, kdo se do toho pouští, tohleto, o čem chci teď mluvit, je největší problém každého tvůrce nějakého sdělení, ať už je to spisovatel, copywriter, prakticky i scénárista, režisér a tak dále. Vyvarujte se zakletí vlastními znalosti. Tenhle termín pochází z knížky Made to Stick od Dana Heatha, a anglicky se jmenuje Curse of Knowledge. A znamená to prakticky to, že vy máte v hlavě celou tu problematiku. Já jsem se setkal se společnostmi, které měly obrovské know-how, ale nedokázali ho nějakým způsobem přetlumočit. To je, řekl bych, 70% práce copywritera v 21. století, že tlumočí sdělení někoho, kdo není schopen už ho sám říct, tak aby to bylo pro lajka srozumitelné. A děkuju. Dávejte si teda pozor na to, aby když o něčem mluvíte, cizí slova dostatečně vysvětlujte nějakým způsobem, aby se vám tam neobjevovaly slovíčka jako doxa bez nějakého vysvětlení. Stejně to není žádný buzzword, který byste si odsud měli jako odníst. Jo, jde jenom o to, abyste si uvědomili, že ten, jako kdybyste tomu člověku vyťukávali rytmus svojí oblíbené písničky, on neslyší v hlavě tu melodii. Tohle je zase příklad z té knížky. Jakou roli v tom hraje copywriter, abych se trošku vrátil vlastně na začátek, dvojí. Opět je v tom nějaká dichotomie. Buď máte produkt, který nemá úplně něco navíc. Je to pivo, který se třeba vaří podle nějaké receptury, můžete jich nějakým způsobem se snažit vyzdvihnout, ale většinou vám to neprojde. Ta kampaň by musela být jako neotřesitelně silná. V takovéhle situaci, když ta konkurence je vysoká, tak vy hrajete opravdu na to očekávání na tom trhu, ale musíte ho znát velmi dobře. Musíte se do toho umět strefovat. A to je ten moment, kdy zkoumáte vlastně ten trh, kdy si děláte nějakým způsobem rešerše, benchmarky a tak dále. Ta druhá situace je u věcí, které mají nějaký větší know-how nebo můžou na trh přinést něco zajímavějšího, jsou velmi odlišný. Já bych rád řekl, že copywriter je v tady tom procesu jakýmsi jako šťouralem a psychologem najednou. Jo, vlastně to, co děláte, že s těma, já samozřejmě nerozumím všem věcem. Například, když jsem pracoval pro pojišťovnu Allianz, tak jsem strávil dlouhý časy rozhovorama s lidma z jejich marketingového oddělení, abych nějakým způsobem načerpal to, co oni dělají. Samozřejmě ten produkt není nějakým způsobem zas tak zábavný, ta pojišťovna má velikou tradici, takže šlo o to spíš ho nějakým způsobem jenom přetlumočit tak, jak by to vlastně mělo být. Hezkým příkladem tady tohodle z toho postupu jsou filmy od Apple. Nejsou to reklamy, ale filmy o těch produktech, které jsou na internetu, nehrajou na mediální čas 30 vteřin, mají třeba 5 minut. John Ivey tam trochu přehání se superlativama, ale například při prezentaci teď nového MacBooku vlastně se snažili snaží se o to už nějakou dobu, ukázat člověku věc, která je zcela mimo naše očekávání. A to, jak ta věc vypadá zevnitř. Oni vlastně i lajkovi se snaží nějakým způsobem předat to, že ta baterka teď prostě je ještě tenčí, ale zároveň výkonnější a to nám úplně nejde jako do hlavy. No tak nám se snaží přesvědčit o tom, že mají novou technologii, která je ve vrstvách a hezky to pomocí vyrenderované animace jakoby ukážou. Dobrá,
Já bych vás rád zanechal se třemi otázkami, které by vás měly provázet, ať už ze strany tvůrce reklamy nebo jejího příjemce. Ze strany tvůrce to zní takhle. Dáváme lidem to, co chtějí, nebo jim dáváme podstatu naší věci, to, co se snažíme sami říct. To, co nám samotným dává smysl. A když na to bude mít dost času, tak věříme tomu, že jim to bude dávat taky smysl a proto je to bude bavit. A co z toho nám dělá větší radost? Pokud jste příjemce, tak se tady těma věcma nemusíte tolik zabývat, ale možná budete mít jiný pohled na to, když vylezete ven a na každém rohu na vás bude blikat nějaká reklama a vlastně teď budete schopni analyzovat, jaký typ toho zboží to je. Někdy samozřejmě jde o to, že ta reklamní agentura to vytvoří zcela jinak. Úplně mimo tady ty moje dva pohledy na věc. Ale budete schopni nějakým způsobem analyzovat, že některá reklama hraje prostě na tu auru, kterou vytvoří okolo toho. A některá reklama prostě říká, že ty boty jsou kvalitní a prostě může zdědit váš malý brácha třeba. A poslední věc, kterou bych vám rád řekl, úplně poslední, je to, že budování těch aur je opravdu fajn, je to zábava. Někdo o tom mluví i jako, že to je ta opravdová kreativa, že to není taková ta reportéřina prostě zkoumání toho zatím. Ale není to opravdu dlouhodobá záležitost. Takovéhle kampaně se promýšlí v horizontu kvartálu maximálně let, což samozřejmě vede k vysoké fluktuaci těch reklamních agentur, vypisování tendrů a řekněme neefektivitě těch jednotlivých společností. Zatímco DDB v některých zemích stále Volkswagen má. Biden Kennedy má od začátku prakticky toho, když vzniklo Nike, tak jí má Biden Kennedy. Agentura, která sídlí v Evropě, například v Amsterdamu. Dobrá, zkuste se nad tady těma věcma zamyslet a já vám moc děkuju za pozornost a pokud byste měli nějaké otázky, tak jsem s nima. Jo, stává a tím, že jsem na volné noze, tak si můžu naštěstí trošku vymýšlet. Já nemám vůbec nic proti reklamním agenturám. Rád bych se do nich jednou zase vrátil, jenom v momentálním prostě životním stádiu mi tenhle model vyhovuje. A to znamená, že když se setkám s produktem, který mě úplně nesedí, nějakým způsobem například, já tomu říkám, prodává online v onlineu, což je pro mě dost velký utrpení, tak se do toho snažím nějakým způsobem tomu klientovi opravdu mluvit. Jo, tady hraju trošku toho psychologa a snažím se toho klienta přesvědčit o tom, že my máme něco opravdu reálného, co v tom produktu je, nějaký skutečný benefit, ne přidaný, že to je kouzelný, ale že to je prostě rychlý. A teď samozřejmě jde na to, to je ta práce toho kreativce, jak tady tu záležitost přetlumočí, jestli ji ukáže jako na nějakým hezkým obrázku nebo prostě úderným slovem. Ale abych to zkrátil, opravdu se snažím těm klientům do toho trošku kecat, no. Protože přece jenom člověk si ty projekty může i trošku vybírat. Já mám to úžasné štěstí, že momentálně na volné noze mám i stálí klienty, což vlastně já jsem původně i vedle práce v agentuře to trošku zkoušel, ale nikdy to nebyla jako souvislá činnost. Občas člověk prostě 14 dní jako je bez projektu a začne trochu vyšilovat. A teď už je to trošku lepší. A ty klienti tím díl, co spolu jsme, tak tím víc jsou tomu otevřený. Tím víc dají na to, že když jsme spolu něco vymysleli a šli jsme do toho tady tím způsobem, že jsme opravdu šli za podstatou té věci a pak už jsme ji jenom hezky přetlumočili, tak zjistili, že to nějakým způsobem fungovalo a teď to chtějí zkusit znovu. Někdo?
tak to se asi omlouvám, tady tou oblastí se opravdu zatím nezabývám. I když jsem pracoval s jedním člověkem, bývalým krátkým ředitelem DDB, který uměl japonsky a to jejich reklamu se dost zabýval, tak možná se ho zkusím na něco zeptat, když tak se ozvěte na Twitteru, třeba něco najdu. Ještě někdo? Dobrý, tak já děkuji za vaši pozornost. Užijte si afterparty.